David a vítá vás u dalšího videa, kde si ukážeme hru Clash Royale. Už jsem zjistil, jak se to jmenuje. Jde pokud zavřu dveře. Zde je rovnou otevřu jednu tuhle, druhou. Nic nového? Ne. Tohle možná, to je jedno. Tohle se upgradenu. Možná si to rovné místo něčeho dám. Tak to je lepší tohle. Jak když on šli na dálku. Místo čeho bych dal? Netuším. Já do seru dám do místa tohohle. Tak. Počkej, tady mám tohle. Dobře. 10 tedy těch, budu mít tuhle zlato, která mi je docela k ničemu. Ježišmarja, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Tak. Ty. Jak v 5 minutách to asi ukončím, nebo já nevím. Nechci mít zase tak dlouhý video. Pustý. Yes. Jednu taverku máme hotovou. Nebo jak se tomu říká. Mně se líbí ten zvuk tady ty. No car shalak. Na. Yes. Kdybychom to ještě prohráli, to by bylo blbý. To by byl docela dobrý fail. Ty jo. Co to dát? Mohl rovnou tamto. Pojď do toho, kámo. Mně se jednou stalo, když jsem to hrál na tabletu. Tam mi nejde nahrát nějaký jako kanál, mi tam nejde udělat, že na nějaký tý taverce tý menší, tam mi zbyl jeden život a vyhrál jsem, se mi jednou stalo. Mám tady něco friendly, family friendly. Půj.
Always. Já mám hlavu opřenou o topení a pěkně mě to pálí. Tohle kupovat nebudu. To nechci. Já to koupím. Gomon Rare Epic. To je jedno. Počkej, tohle vlastně ještě nemám, proto je to Epic. Já nemám 1000 korun. Mně to nechce. Počkej, tady to mám na trojce, jo, kolik to bere vůbec? 90? Cože? On kdyby byl tenhle ten versus tenhle, tak vyhraje tenhle. Myslím. Jo, kde jsem se byla těch 30? Možná v minulém videu, teďka nevím. Jdeme battle normální. Jestli líbí ten začátek, tak to se mi líbí. Hajzlo. Mě to hned takhle na začátek tohle vzal. Ne, on má tohohle debila. Ne. No prčic. No joj. No tak to mám prohraný, no. Bohužel. Sakra. Nula. Což já mám zase nula tady tis. Proč jsem šel? No tak já to ukončím, už to přesáhlo 5 minut. Tak já to ukončím. A nazdar. Dejte tam když tak 30 liků a nazdar.